A kdo řekl? Kdo řekl, play, že jsme v týmu s Trospim? My jsme v týmu v čele s vedením Maty, Diamond a já. Ano. To je naše vedení. Ale jeden z členů je Trospy, pokud se nemýlím, ne? Ano, a to není... A navíc, Trospy dneska slíbil, že bude hodnej. A jako, tady můžeme vidět, co teďka dělá. Trospy, slíbil si, že jsi hodný, a jelikož já jsem ti dal svobodu, musíš se přijat k naší straně. Uděláš to, Trospy? To nemyslí vážně. What? Co se... Okay. No, hoši, máme tady menší problém, jako. Okay, Trospy, tohle jsem neměl dělat. Co tohle má znamenat? Zastavte to! Zastavte ho! Okamžitě s tím něco upalíte všichni! Pojď střelej po mě, kuď!